Já vám dnes ukážu, jak jsme si šli s kamarádkou hrát a najednou Baf, prolízačka pro děti a přímo vedle školy. Tak, takhle vidíte, šli jsme s kamarádkou tady tou cestou a našli jsme tady takovou perfektní, vážně perfektní, nezajištěnou prolízačku pro děti. Jak vidíte, každou chvíli to může dítěti spadnout na hlavu. Tady už to tak padalo. Tak jsme se šli podívat do další místnosti. A najednou na nás takhle vykoukla další kupa cihel a furt to tady takhle padá. Takže takhle to tu vypadá, lese nad Labem. A já už budu končit. A pro televizi Prima, Tereza Zíková.